Čau lidi, dneska jsem si pozval dva kámoše na Skyblock, ale neřekl jsem jim, že čekají pořádné pranky. Bude to fakt sranda, koukejte až do konce, dejte like, dejte odběr a pojďme na video. Tak jdem se zahrát Skyblock. Peťa si vymyslel nějakou blbost. Jo. Jdem se to prostě zahrát, je nám ho líto trochu popravdě. Takže dámy a pánové. Máme tady tyhle ty dva skvěďáky, který vůbec, ale vůbec netuší, že já je dneska budu prankovat a úplně nebudou tušit. Budou mít přesně teď 30 minut na to, aby uhodli, jestli je tenhle ten svět Matrix. A nebo je to reálně? Myslím si, že no, jako... uvidíme. Spadlám sapling. Doufám, že když se otočím za sebe, bude tam sapling. Hoši vůbec netuší, ale já na ně mám přichystaný. Ale jsi přece jen jeden chytil. Ano, jeden jsem chytil. Tak jo. Tak. Jaj, ty máš kostní moučku, tak to je pak jasné. No to je jasná věc. Vezmeme si tady jednu věcičku. Chtělo by to určitě nějaký toolky. Já ti taky udělám krumpáč. No vlastně jsem mohl jako počkat. Na kamenný, ale tak to tak je. Tak já počkám na kamenný. Co to bylo? Co to kurva? Noši, nemají tušení. Nemají tušení, co se právě děje. Ale já mám pro ně přichystaný další věcičky. A to... Co papapá? Hoši, tady! Hochu! Ale to je přátelský, ne? To je v té nový verzi, že se spavnou i tady, ne? Se možná, když hrajem novější verzi, tak je to možný, no. Ale je to zvláštní. Ale to je přátelský. Jo, tady máš na krumpáč. Hoši vůbec, zatím vůbec netuší, co se tady děje. Je to úplně normální, ale co mám přichystaný dál, tak to budu koukat. No, jen kopej od roku. Dej mi kámen. Dej mi kaktus, dej mi kaktus. No. Co to tady dělá? Už se tady spadnou zvířata, ale... Ještě, že tak... Nemají tušení, vůbec nemají tušení. Zatím je to úplně normální. Je to moje. Co udělám, tak je. Já bych to chtěl nějak rozšířit, to začít to rozšiřovat. Mistr umění normálně. Je to tak. Já dám tady vedle lávy sapling a budu doufat, že to vyroste. Je to tam. Tak to. Tak, udělám. Tady bych udělám nějakou... nějaký sleby. Už si vůbec netuší. Něco to nemáme. A já to tady takhle obestavím. Co tu do prdele dělá? Jako já jsem to slyšel, jo, ale nechápu, co to tu úplně dělá. To se nějak zabagovala verze, nebo. Asi nás Peťa trolí. Že nám to dává nějaký. Peťa je takový sas, no, prostě. Peťa je susimír. Peťa skibidy! Tady budem stavit baráček. Tu na tady spadl nějaký ten. Co? Já se pozeru. Ježišmarja, kuň. By mě zajímalo, kam uletí až. Černý kuň. Ale jídlo. Zabijem ho. Ne. Ať nespadne. Pacha. Dej mu! Slovo! No jo. Jídlo z něj nepadlo, ale máme kůže. Taky by mě zajímalo, jak se dostaneme do nedru. Hoši! Dáme jim tady další překvápko, vůbec nemají tušení. No. Je po něm. Je po něm. Byla tam jenom tečka. Ach jo. No nic.
pokračuje. Natěžím si nějaký, koblo. Další překvápku jim dáme právě... teď. Au! Peťa! Kume! Do prdele! Tak jo. No. Já bych možná to rozšířil víc jako z hlíny, jo. Ale třeba zkusíme to snížit oblok, všechno. Další věc, kterou vůbec nebudou tušit. Tak. No. Nemají tušení, že jsem teď tady spavnul z kybidiáka. Nemají páro. Peťa nám to připravil TNTčka. To je nehodné. Ha! Co děláš? Gamer. Skibidi gamer. Skibidi. Skibidi. Ok, to si vystavíme do baráčku. To si vystavíme do baráčku. Nebudu tušit. Ne. Se brzo bude bouřka. Nevidím ani jedinej mráček na obloze, jako by no, tak. Dobře. Ježišmarja, já jsem zase spavnul lamu. Další lama tady. Moment. Já jsem nechtěl to. Ale normálně ovce se tak asi si. Nespavne. Ne, necháme. Ne, zbí. Tak. Tady to uděláme takhle. Začalo trochu pršet, toho si taky nevšiml, ne, že? Já je trošičku zaspamuju. Čau! Au! Ty vole, možná okay. Bychom si měli postavit střechu. Asi jo, no. Docela dobrý nápad. Ty vole, tady chcípnu. No. Jako, mám taky docela málo. Na mále. Přesně tak. Vystrašíme je. Je taková... No. Dobrý. Jo, ale tak střecha jako klidně může být z cobblestone. Budeme mít malou střechu, to nevadí vůbec ničeho. Budeme mít dvoupatrovej barák. Ty jo, to je design. Jenom by to chtělo zjistit... Ty už si postavil ten portál na toho? What the fuck? Dobře. Asi bych to neřešil. Hoši netuší, no. Mají 18 minut. Jo, jasně, ty to chceš vyjít ze slebu. Rachejtla. Jasně. Asi jsme odemkli nějaký achievement. Ale v chatu to nic nepíše, tak... No, no. Taky zabugovaný všechno. Peť ani neumí udělat server, fakt. 24 půl bloků z kamení. Tak. Silverfishka. To je spavnovo monstra asi. Uděláme Silverfishka tady takovou platformu dál, aby jako... tam mohli spavnovat. Okej, okay. Okay, tak jo, můžeme udělat takhle větší. To je cesta. Mob trapku, že? Jasně. Okej. Okay. Nevypadá to špatně, tady si uskladníme tětíčka. Jo. A tady bych ještě postavil... Nevím, Endermite tady. Endermite. Ale je nějaký rychlej. Každopádně asi už zmizel. Nebo je na střeš. Jo. Asi uletěl, no. Byl docela rychlej. Uletěl hry. Hele, už je zima. Co? Je. To byl sněhulák? Ajeje, co pak to Eagle udělá? Tady jde na tom skybloku asi všechno až moc rychle. Mám problém. Mhm. On tě nemá rád? Já jsem po něm hodil snowball. Tak ho zabijem. Aspoň si bude moc udělat ironový pickaxe. Jo, dobrý. Ha. Dobrý. Pokrok nezastavíš, ano, ano. Ne, já jsem ho. To je nemilé. Tak jo. Ok, Higo, víš na co je čas? Můžeme to trošku rozpálit. Ježišmarja. Ano, přesně tak. Co se to ti... No, koukám, že si to vůbec nevymyslel.
Co je to tam dole? To je nějaká platforma. Počkej, jdu tam skočit. Drž mi palce. Skáče. Co to? Bludíku. Já ti tam dám vodu, jo? Co se to děje? Hele, Higo, myslím si, že Péťa plánuje něco úplně jinýho. To je nějaký resource pack, nebo co? Já jdu za tebou, jo. To ne. Ne, oni objevili můj zákeřný plán. O, jsem venku. Utíkám. To ne. 9 minut. O ne. To je zlý. Ale, to je ne. Zlý. To je nějaký další skyblock tady. To je nějaký extrémně velký a kam zmizel to předešlý? Skyblock ve skyblocku ve skyblocku. O ne. No, takže tohle je konec, dámy a pánové, doufám, že se vám tohleto líbilo. A my se uvidíme zase nějakého dalšího videa. Mějte se hezky, čau.